Takže čau, tady je Kuři237 a vítám vás u nového videa. No a v dnešním videu vám ukážu, jak získat styl na doktora Dooma, takže bez jakéhokoliv kecávání jdeme na to. První challenge je navštívit v Dooms Domain sochu od doktora Dooma. Takže já tam to landím. Takže to byla první challenge, ukážu vám druhou. Druhou challenge je dojít nebo navštívit, to jedno, můžete tam klidně spadnout, tady to místo, kde ho markuju. Vidíte, tak já tam dojedu. Tohle by byla druhá challenge. Třetí a poslední challenge je vyhrát jakoukoliv hru a udělat ten emote. Doporučoval vám bych zapnout Team Rumble, až ten Team Rumble zapnete, zahrajete si hru, vyhrajete ji a uděláte ten emote, který vám teďka nemůžu ukázat, tak to splníte. Já už vám jednou ukážu, jak tu hru vyhraju a splníte ten emote. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, hodit odběr a u dalšího videa. Zatím, čau!